Part 1. Víte, co je nejkratší vtip Titaniku? Žbluňk. Part 2. Víte, co je nejlepší píčovina? Ahoj. Part 3. Víte, jak se zranit? Tím, že skočíte z toho největšího toho paneláku a skočíte rovnou na hlavu. A čau! Part 4. Víte, jak vyrobit squishyka nějak? Musím vám říct jednu věc v partu 5. Myslíte, že mě milujete, jakože jsem trapná, jo? Musím přiznat, že vy jste strašný nejlepší lidi, jo? Takže čau! Part 6. Víte, co jsem vám chtěla říct? Že nevím, vlastně jsem to zapomněla. Part 7, je zlatíčko. Asi part 8. Ano. Víte, jak zavraždit kapibaru? Asi nevíte, tak já vám řeknu, jak nekoupovat se jí. Oh yeah, baby, part 9. Jo, víte, jak chcete mít schnilý zuby? Musíte to udělat tak. Přesvědčíte mámu, že si nechcete čistit zuby a říkáte jí, jo, vyčistili jsme si je. Takže Papučinový ostrov řekl, Part 10. Počkejte. Papučinový ostrov. Papučinový ostrov řekl, že až tam budou všichni papučíny, no tak všichni papučíny se seberou a budou hezký. Chcete vědět, jak se zasmát jako Fizi? Part 11, takže Trošku to ještě potáhni, jo? Ještě tu Jožku to potáhni. Ještě to dáš. Už jdi spát. Víte, co je největší lež? Mám se dobře. Part 83. Víte, jaká je největší vtip? Že když řeknu ahoj, píco.